10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3. Tady má červenou kapuci. Vy velcí, i vy maličcí, rok s rokem se opět sešel, nastal čas, abych k vám přišel. Jen na chvilku prolétlo mi hlavou, najdu-li na cestu do polné tu cestu pravou. Cest na světě je nespočet, bezpočet, že nestačil by výpočet. Očí však neváhal, kudy se k vám dát. A tak jsem z kočáru mohl sledovat, jak míjíme vesnice i města, jak do polné rychle ubíhá nám cesta. Když nyní nastal ten pravý čas, poštovní schránku přivezl jsem zas. Pokud jste celý rok hodní byli, mamku, taťku, babičku ani dědu nezlobili, potom všechna přání, co k Vánocu máte, do téhle schránky jeden po druhém mi dáte. Ale pozor, ať se zase nestrkáte. A vy velcí, co pak s vámi? Máte též svá vánoční přání? Vím, že ano. Jen si přejte, ale sami pro splnění něco udělejte. Nemůže být hezčí snad, než druhému radost udělat. Konec řečí, půjdu dále. Mějte se tu hezky stále. A než schránku pod strom dám, bonbonky já pro vás mám. Nemáš, musíš napsat. Pojďte, jdeme, pojďte, nechám to si. Výborně.